vous avez pas mordu tes cocottes, non? Gavre, to si děláš piču, fakt. To si fajn děláš prdel, ty vole. A tak kamo, je to skála, vole. drž, esko. Don't stare at me, dude, it's weird. Stop it. Stop it and get some help. Oh, shit. Tak ta tě úplně denyla. Aha. Jo. To se rozpadá životní sny, ty jo. Prosím, policie. Marek, retardovaný idiot. Ja pozerám stream a ty proste z neho len tak odídeš? What? Čo si mu dal? Vole, mi řekni, že to děcko se koukne na fyzo a řekne MAMI! KUP TO! KUP TO! Vole, není šance, ne? Není možný. Pojď, Máro. Životní. Jenom vám to piskus. To raději ne. Ty pičo, no, no tak ty vole. Ne, tak ne, už ne, sprejuj. Tak ani nesprejuj radši, ty vole. Jo, hej, ho, haj, jej, hej, ho, hej, hej, jo, a, hej, hej, ho, ja, i, hej, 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 bark. Jebe ti, co jsem mu dal? No nic, dokud je ještě teplá. Ty koko, ten celá lag. Veruno! Jebe ti, verč. What is this? What? That sound, music, whatever. For me. Yeah? Yeah. Wait, can you make a operator sound? Ouch, my ears. Ty pičo, to je god. To už se asi nedá odpojnout. Běžím, naberu ho. Ty pičo. Co ti jeme? Mě zabila, vole. Jestli koho to zajímá, vole. Počkej, on se portnu. Čo? Je můj? Tak jo, ale na a pomůže mi ale? Kámo, to je pofíděný. Já bych se bouchnu, a i když já se bouchnu. Ne! Ne. Please ne! Kluci? Počkej! Kokot! Ježišmarja! Doufám, že dostane šestko. Někdo. Jen se nafiť, no. Jen do ní, vole. Nafiť se. Potřem S-ka. Easy. Tak jsem tady jdem na to. Pánové, jak to vidíte? A to jaký problém? Něčím? Nikdo s něčím nesouhlasí, teď jsem to tady převzal já. A jdem na to. Kde má tu myš? Teď vás tam vymlátím, to budete koukat. To stihne. To stihne. Tak ne.
Rozhodně ne. A teď máme šanci projet. Ne, nemáme. Ty vole! Stůj! Easy. Nepochyboval jsem. Nepochyboval jsem ani sekundu. No nemůžu ho dělat, dostanu infarkt. Jste zas nadver, čo? Okej. Opravdový chábr. Kev? Med tam není. Ten házen. Marka jsem s tím poslal. Tak jsem prý neposlal. Tak jsem prý neposlal. Co se tady zase děje? Ty! Okej. Okay. To nevidím. To je fakt v opice. Já jsem tam dal pobličku, když jsem to psal. Jarva pobličku až to řebole. Ale ne, já jsem dal pobličku a Jarva na to prostě nenašlo. No, tak nahoru. To je jaký jumpscare. Zabíš všechny tři. Cítím nějakou pusnu. Horí mi tu mašina. No, že to musí uhlasit. Ty koko, jak to tam horí. Růžek. Banán. Spoužák nic má to v castingu. Ty vole, tam kdo neviděl. Na Vánoce se čeká. Já třu okno účko. Tam pod kontrolou, tyjo. Marele ve vodě a výbušný. Marele, no výbušnej, výbušnej, vole! Dva... Nenajdu to, prosím, ne. Začím. Ale má to pod kontrolou, no jasně, no. No protože ty mi řekneš, Marele, super, ty vole, my jsme dojeli, hoši. No. Kill, pentakill. Konečně něco dělá. Pentakill, yeah. Debil.